Tady jsem. Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás na mém kanálu. A dneska se budeme zabývat hořáky. Konečně tady je nějaký video, co se bude týkat hořáků. A řekneme si, jak je udržovat, na co se soustředit, co bývá nejčastěji špatně a prostě uděláme takový videjko, abyste se mě neptali už někde v komentářích furt, jak to má být, jak je to správně, na co si máte dát pozor a tak dále a tak dále. Takže od dneška to budete vědět. A máme tu krásné hořáky typu MB24. Je to teda originál toto, jsou binzly. Takže jsou to MB24, jak to poznáme? Poznáme to jednoduše podle hubice anebo podle toho žebrování a podle velikosti. Jo, ještě jsou pak 36, ty jsou hodně velký, ty mají hubice na vodou chlazený MB501, akorát že MB36 je suchá verze. Jo, takže jak poznáme, že to je binzl podle rukojetí? Jo, je to prostě binzlácká, tohle je grip. To jsou jakoby ergonomičtější, se dobře držejí a tohle je standard. Jo, ty rukojeti už se vyrábějí nějaký desetiletí, takže to je ověřená konstrukce. Co s nima je, dostal jsem je pouze na kontrolu. Bude se jednat o právě výměnu těchto trubek hořáku, jelikož už ta hubice tam nedrží. Takže jak rozlišíme základní typy hořáků? Hořáky rozlišujeme na vodou chlazené a na plynem chlazené. Vodou chlazený snad pozná každej, ale já ho přinesu. Takže vodou chlazený hořák vypadá nějak takto. Poznáte masivní velkou trubku hořáků a budou tu i hadičky. Budou tady i hadičky, které právě vedou tu vodu. O vodou chlazených hořácích se dneska bavit nebudeme. Opravíme si ty suchý hořáky. Budeme se teda dneska bavit o hořácích suchého typu, tudíž nejsou vodou chlazené. Máme dva základní typy těchto hořáků. Odvíjí se to všechno od výrobce Binzl. Samozřejmě existují ještě jiní výrobci hořáků, ale těmi se tady zabývat nebudeme, protože nejčastější je ten Binzl. Dneska už ho kopíruje Čína a těch hořáků je tady spoustu a spoustu a spoustu. Tohleto je hořák typu MB. Jsou dva typy, RD a MB. RDčka, to znáte, já tady žádný nemám teďka, ale oni mají šroubovací hubice a otoční krky. Když si to představíte, tak tenhle ten krk je, tady má matici a vy si ho můžete otočit kolem dokola a ty hubice musíte vyšroubovat. Jo? Takže to jsou RDčka. Tohle to, co já mám tady, je řada MB. Konkrétně typ MB24. Těch hořáků MB-čkový je vícero typů. Tohle je MB-15. Jo, vidíte, že už ta hubice je tady pěkně na pružinu. Tady na tom mezikusu je pružina. Takže obecná poznámačka, co máte, když jdete do obchodu se svářecí technikou, tak oni se vás většinou zeptají, jestli máte šroubovací hubice nebo nasazovací hubice. Takže nasazovací MB-čko. Jo, protože tady u té MB-24 třeba pružina není, takže to podle toho se to poznat prostě nedá. Takže, jaký je to typ hořáku? MB. 24. Pak se soustředíme na délku hořáku. Délka hořáku se pozná naprosto jednoduše. Já měřím cirka 186 cm. Když si vemu ten hořák každým koncem do ruky, sešlápnu ho uprostřed a je mě zhruba na prsa, tak je to 3 metrovka, jo? 340. Kvůli tomu, abyste věděli, jaký vzít bovden. Jasný? Když je u hlavy, tak je to 440, a když to je nad hlavu, tak je to 540. To je poznávací postup, jakou máte dílku hořáku. A nebo to prostě natáhnout a změřit to. Jo? Podle dílky objednáte bovden. Důležitá informace. Špičky, průvlaky, kontaktní trubice, nebo já nevím, jak to mají nazvaný, různý Fronius, Binzl, já tomu říkám průvlak, se rozdělují podle průměru drátu. Vy tam máte džuru a jsou 0,6, 0,8, 0,9, 1, 1,2, 1,4, 1,6. Možná i víc, jo, ty speciálky. Takže potřebujete vědět, jaký budete používat drát. Toto je MB24, bude tam 100% červený bovden,
protože tyhle hořáky se používají na jedničku drát nebo na dvojku. Výjimečně na 0,8, ale podíváme se, až co tam bude. Průlaky nebo špičky se dělí na dva základní typy u binzlu. Takže ty průlaky mají zpravidla dva závity. Dlouhej a krátkej. Tohle to je originál, ten, co jsem vytáhl z toho hořáku. Je to MPčkový průvlak. M6828. Je to ten zesílenější. Takže vy, když ho vemete na dílku se správným slabým průvlakem, tak to bude plus minus kosinus, stejná dílka. Když koupíte špatný, když koupíte RDčkový průvlaky, který mají delší závit, tak ten průvlak bude v té hubici utopený, protože vy ho došroubujete dál a prostě bude utopený v hubici. Jo, nebude tady, když to vemu z profilu, ale bude někde tady. A vám ta svářečka nebude svařovat, bude prskat, budete mít strašně dlouhý výlet drátu a nebudete vnášet proud do sváru výkon. Takže to je nejčastější chyba a setkávám se s tím pořád, neustále a budu se s tím setkávat. Jo, takže dlouhý závit RDčka, krátký závit MBčka. Vždycky to tak bylo, vždycky to tak bude. Existovaly mezikusy, které vyrovnávaly tuhle tu nesrovnalost s tou dílkou závitu. Ale s tím vás zatěžovat nebudu, protože to bylo omezený určitými typy hořáků a tak dále. Takže určitě existují, ano, určitě jste se možná setkali s MBčkovým hořákem, kde se nechali dát prostě tyhle ty průvlaky s tím dalším závitem. Tak další, co rozlišujeme u těch průvlaků, je šíře. Jo, takže máme M6-6, to je tenhle ten slabý. Jo, ty se dávají do těch MB15 nebo MB24, protože oni mají menší průměr. Jo, míň se zacpává hubice, je tam víc prostoru. Pak jsou M6828, ty jsou zesílený. Jo, ty už mají osmičkový průměr. A mají lepší odvod tepla, zpravidla víc vydrží, ale zase trošku zaberou víc místa v té hubici. Tak a jdeme na to. Takže já jdu teďka vydělat bovden. Bovden se vyndá úplně jednoduše, pokud tam je eurokoncovka. Vezmete si 12 klíč, pokud nechcete strouhat tuhle tu matici. Povolíte, mělo by to být dotažený. Viděli jste, že jsem to povolil normálně, skoro jsem na to ani nešáhl. Proč to musí být dotažený? Je to naprosto jednoduchý. Pokud tohle to není dotažený, tak vám proudí plyn zpátky do kladek. Pokud tohle to neutáhnete, tak přicházíte o ochranu atmosféru. Nikdo to neví. Tak, vytáhneme bovden a vidíte, že jsem měl pravdu, takže je tady červený bovden, oranžovej, binzláckej, pincel. A takže používají jedničku nebo jedna dvojku drát. Bovden zkontroluju vizuálně. Vidíte, jak je zanešený. Tak to je pochopitelně špatně. Takže bovden by se měl měnit. Záleží, kolik toho vyvaříte. Je to, hrozně se to liší, jo? Někdo valí prostě sériovky, takže vyvaří 10 cívek za týden. Tak prostě jednou za měsíc, jednou za 3 měsíce by se měl vyměnit bovden. Jo, protože pak už ten drát drhne, dostává se ten binec do svaru. Jo, není to prostě dobrý. A co si budeme povídat, nikdo to nedělá. Takže tak, vždycky já, když přijedu, tak měním prostě bovdena. Je, ono to svařuje. To prostě svařuje úplně nádherně. Co jste udělal? Pane, vyměnil jsem bovden. Tak, tady budeme řešit výměnu trubky hořáku. Proč? Protože u těchto MB24 se stává to, že jak často sundává a nasazuje hubici svařeč, tak se tady hobluje tam osas. Takže pak to tady nedrží, jednak nedrží hubice,
nechladí se a za druhý podchází plyn. Už nemá snahu týt tudy, ale podchází vám tady a zase to utíká. Utíká to prostě od sváru. Takže rozdělám, oddělám, dám novou a zas to bude. To je taková matice u tohohle ergohořáku. Vyndáme vypínač možná někdy. Takhle se dá odpojit, je to tam na fastonky. Zkontroluje si spína. Vypadá to dobře. Vytáhneme si ovládací kablíky spínací. Vezmu 14. Protože tady vezmu sykovky. Možná. Na distančku. Povolím a je to. Dám novej, zkontroluju distančku. Distančka, distanční vložka je stejná, takže dobrý. Našroubuju. Takhle to neutáhnu, ty kabely jdou takhle z jedné strany, z druhé strany, takže já to povotočím takhle. A dotáhnu. Kontra. Dotáhnu to fest, ale s citem. Protože, co pak nám dělá hořák? Hořák nám vede svařovací proud. Jakýkoliv přechodák je zde nežádoucí. A pokud to tady nedotáhnu, tak se mě to za chvíli vyprská a hořák mám zpátky a můžu zahodit trubku i koaxiální kabel a hořák je v trapu celý. Teďka to zase provlikneme. Sápojíme. Aha, proto mě to nešlo, protože tady je prsklá okuječka. Kulička tam byla. No jo. Dáme tady. Tady nasadíme rukojeť. Tak. Manžetku. No tak. Co se děje? Jo, nic. Tak, zajistíme. Tady takhle, krásně. No, to krásně nejde, ale... Tak, dáme šroubeček a je vyměněná trubka. Krásná práce. Musíte vědět, co kolik stojí, no. Jestli se to vyplatí, jestli se to nevyplatí, no. Chudák, Omikron ke mně nemůže trefit. Jsou tady uzavírky. Tak kde jsme to byli? No nic, říkám, když je třeba poškozená ruku, je trubka a koaxiální kabel je někde naseklej, tak je to na zahození, že jo, tak se hořák nevyplatí opravovat, ale takhle je to úplně krása. Tak, a teďka doplníme ten spotřebák, co tam má být. Ale nejprv, jelikož máme MB24-kový hořák a ten hořák potřebuje difuzor, tenhle ten,
A pak se tam dává mezikus. Tak my potřebujeme nejdřív protáhnout bovden. A potřebujeme ho dostat, aby fitnul do toho mezikusu. Vidíte, že má konus. Takže budeme zabrušovat bovden do konusu, protože tam sedne jak prdel na hrnec. Já si jdu do skladu pro 3-metrový červený bovden. Tak, mám tady 3,5 červený bovden. Hořák si pěkně narovnám. Krásně do roviny. A jdu to tam šupat. Prosím vás, srovnání hořáku, to je základ. Jakmile to tam budete cpát v ohybu, tak zlomíte bovden a jako byste ho neměnili. Prostě zlomený bovden do hořáku nepatří. Drhne drát, vadí to. Takže takhle pěkně do rovinky. Zároveň cítíme, jestli tam je nějaký velký odpor, tak to znamená, že byl třeba někde hořák seknutý, že na něj něco spadlo a tak. No, takže vyleze krásně. Bovden. No a teďka můžeme naměřit a zakrátit. Dorazím bovden v eurokoncovce. Já už to nešroubuju tam tu matici, ale zašroubujte si matici, aby vám tady nevylezl, že jo, abyste si nezaskřípli špatnou dílku. Zase ho položím na zem, narovnám ho a teď vím, že tam přijde ten difuzor a že tam přijde našroubovat tenhle ten mezikus. Ten mezikus tam zaleze asi toliko. Takže já si maličko ho povytáhnu, skřípnu těsně u toho, skřípnu to dobře, takhle, aby nezůstal otřep dovnitř. Když to skřípnu špatně, tak ten otřep zůstane dovnitř toho průměru a soustruží drát. Teď ho vytáhnu, ten bovden, a dlouho zabrousí do konusu na brusce. No, dobrý, brousit jednou rukou. Takže proti kotouči. Povotáčím. Mám to. Bovden zpátky. Tady opatrně, už jsem v trubce hořáku, takže opatrně. Tak je tam, zajistím si maticí. Pokud vám ten bovden trošičku vylejzá, tak si ho povotočím. On zaleze. Dám difuzor, dám mezikus. Mezikus zašroubuju. Vemu si desítku. Utáhnu s citem, dotahujete mosas proti mědi, když to přetáhnete, praskne mosas, dá se to vyšroubovat, ale máte problém. A dáme jedničku průvlak. Jsou na to taky klíče, 7 tuším. Ne, míň. 5,5. A nebo se dělají takový 5,5. Jo, takže dotáhnout, ale s citem. Dáte hubici. A je to. Poslední, co dělám, je měřím spínačku. Takže si zapnu multimetr. Na pípák. A měřím na količkách. Procvakám. Proto mám rád to unityčko. Protože tím zkouším hořáky. Já to ničím jiným nemůžu zkoušet. Zkusím zakroutit. Není co řešit. Další věc. Plyn.
Tady je přívod plynu. Dám si tam hadičku. Vemu si stlačený vzduch v pistoli. A pustím tam trochu vzduchu. Tím pádem vím, že je hořák v naprostém pořádku a můžu jít klidně spát. A pokud tenhle hořák dají na svářečku a svářečka nebude fungovat, něco bude špatně, tak vím, že je závora ve svářečce. Takže na takovémhle hořáku není prostě co. Já nevím, to je všechno. Já k tomu nemám víc co říct. Je to vše. Je to takhle jednoduchý, hoši. Je to takhle jednoduchý. Takže od teďka víte, jak se starat o své hořáky. Já doufám, že vám to video pomohlo. Zazdílejte to, dejte lajček, mějte se a zase u nějakého dalšího videa. Čus. Tak říkám, ten druhý natáčet nebudu, už mám hotový jeden. A teďka jsem to rozdělal, jednak byl vypadlej vodič od spínače a za druhý, tady to je přesně ten případ, kdy to není dotažený. Jo, vidíte to? A teďka to vyšroubuju a dívejte, jak bude plandat ten bovden. Hele jo, to je prostě křehkej plandák. A když ho povytáhnu, vidíte, jakou má barvu? Vidíte, jakou má barvu? To svařovalo přes bovden. Teď je křehkej. Jo. Normální bovden, ten je prostě pružnej, krásnej a tenhle už je přepálený, protože tady byl přechodák. Prostě to nešlo to mosas na mosas, ale normálně se to uzavíralo přes bovden a svářečka svařovala prostě přes bovden. Jo? Tady možná bude vidět ta změna té barvy. Takže na tohle to bacha. Dodatek. Tady na tom vývodu plynu je ještě o kroužek. Jo, tady je drážka a tenhle ten už je hodně pryč, takže tu tam dát taky novej.